Ahoj, jmenuji se Petr Jalový a vítám vás u svého dalšího videa. Dnes vás vezmu na fotografování v Šeřících společně s modelkou Adélkou Barbášovou. Jdeme na to, dokud nám trošku máme světlo. Zkus takhle, jak seš, a jít kousíček do zadějc, jakoby. Tak. Já si možná... Já tě prvně vezmu z vrchu. Ale jo, to asi půjde. Půjdu blíž. Ono z té trávy to lítá. Ježišmarja, máš teda pravdu. Tak to bude zajímavější aspoň, no. Ale jo. Jo, já myslím, že jo, že to bude dobrý. A teď tě poprosím, jestli bys šla kousíček. Tam někam. No, víš co, ještě možná, jestli bys mě nespadla do řeky. Až někam tady do těchto míst, jo? Jo, to je moc hezký místo. Jo, to je super. Jo, paráda. Aha. Hezký, jo. Kousíček dál. Ještě kousíček do toho Šeříku vlez. Jenom o kousíček. Tak, dobrý. Teď bych tě potřeboval, kdyby jsi zůstala tak, akorát se otočila, abych měl jakoby proti světlo. Zkusíme, uvidíme, jo? Zkusíme. Jo, možná jo. Aha. No, zkusíme takhle, jo? Já si vezmu jenom... Zatím zkusíme takhle, jo? A pak bys se dostala z druhé strany ze zábradlí a abys byla víc v těch Šeřících. Jo, to protisvětlo je dobrý, ty jsou daleko. Já je zkusím takhle. Jo. Pojď ještě ke mně kousíček. No, jo, to je dobrý.
Když bylo chladno a větrno, byl to příjemně strávený podvečer. Jestli se vám dnešní video líbilo, dejte like, můžete sdílet. A pokud chcete vidět i další moje videa, která vychází každý pátek, nezapomeňte se přihlásit k odběru. Těším se, že se společně budeme bavit fotografováním a pravou fotek.